Galerie. A rychle. Prosím. Jasně, rychlost není problém. A takhle se řídí v malé Itálii? Užíváte volna? Co je vám potom? Nic, jen přeptám. Platím vám za řízení. Koukněte se na ně. Vy jste, pane, kdo vás učil řídit? Koukněte se na ně. Problém s touhle krizí. Vždyť jste toho chudáka při... Galerie. A rychle, prosím. Jasně, rychlost není problém. Užíváte volna? Co je vám potom? Nic, jen přeptám. Platím vám za řízení. Koukněte se na ně. Problém s touhle krizí je, že z lidí dělá lenochy. Dala jim snadnou výmluvu. Vždyť jste toho chudáka při... Galerie. A rychle, prosím. Jasně, rychlost není problém. Užíváte volna? Co je vám potom? Nic, jen přeptám. Platím vám za řízení. Koukněte se na ně. Problém s touhle krizí je, že z lidí dělá lenochy. Dala jim snadnou výmluvu. Jenže práce prostě není. Práce se najde vždycky. Jiný člověk musí hledat. Koukejte, kam jedete! Práce se najde vždycky. Jiný člověk musí hledat. Je mi to jasný, máte napilno. Práce ale v poslední době fakt moc není. Já tu hospodářskou krizi tušil. Prodal jsem ještě před krachem, takže jo, můžu mít napilno. Je to fuška? Trávit den koukáním na obrazy? Mám tam obchodní jednání s kolegou. Ne, že by vám do toho cokoliv bylo. Jestli si někdy najdete skutečnou práci, možná pochopíte. Do té doby se ale věnujte řízení. Jo, jo, jasný. Zastavte před galerií. Díky. Tady máte 50 centů, tak ať se vám nerozkutálí. Budu se snažit. Dneska je snad každá jízda na hovno. Tak snad ta další. Hej,
tady! Ty vole, ty vypadáš na sračky. Já od pěti dělám, na co se ale vymluvíš ty? Na chlást. To mi došlo. Kam pojedem? Malá Itálie, 21. ulice. Tak hele, já policajtům neprásknu, co ti smrdí z huby, a ty budeš mlčet, kdybych někde trochu přidal. Platí? Platí. Dneska dobrý, Rito? Víceméně, ale mohlo by toho být víc. Kdo má dneska prachy na taxík, když se celý trh složil a všechno šlo do hajzlu? Já si na tebe mávnul jenom proto, že jsem nalitej a nevím, co dělám. Ožralů cajti vidí spousty. Jdou jenom po těch, co s tím kšeftujou. Já je viděl jít i po lidech, co s tím nic neměli. No jo, když si myslíš, že z tebe něco vytřesou, najdou si cokoliv. Tak jsme tady. Zastav mi tady na rohu. A hele, bratranec má za rohem stánek s kafem. Řekni mu, že tě posílá Lucio a dej si voraz. Díky. To bych mohl. Jak se vede, kámo? Pamatuješ si na mě? No? Pan Morello má trochu vztek. Salieri ho gorilám se nepomáhá, víš? Teď ti budu muset rozbít držku, abys nezapomněl, kdo má tohle město pod palcem. Připrav se, že nějakou dobu nebudeš chodit. Koukni na něj, netušil jsem, že nám to tak zpříjemní. Tak za něj. Jak se vede? Dino, Lou, chcete něco do novy? Ne, jen si. Chceme promluvit s tím taxikářem, to je celý. Fakt, jo? Jo. Hele, je to Donův oblíbený řidič. Takže jestli mu něco chcete, řekněte to mně. Jo, takhle. Kámo, my odsud rozhodně nepůjdeme s prázdnýma rukama. To ne. Taky můžete odejít rozmrdaný na sračky. No dobře. Tak se mějte, hoši. Pojď, Lu. Díky. To nestojí za řeč. Pojď, zajdeme za Donem. Donem Salierim? Já. Tohle ho určitě bude zajímat.
Jak se jmenuješ, chlapče? Tomas. Tomas Angelo, pane. Frank říkal, že máš problémy. Ano, pane. Rozmlátili mi taxíka na hadry. Morelovi grázlíci po něm šli, protože nám jednou pomohl. Ten taxík, je tvoje živobytí? Ano, pane. Cítím za to jistou zodpovědnost. Takže ti nabídnu malou půjčku, aby ses ten taxík mohl opravit. Cením si toho, pane, ale nestojím o milodary. Co tady pak děláme? Chci dostat ty šmejdy, co mi zprasili taxíka. Ha. Slyšel jsi to, Franku? Ten chlapec po mně chce svolení k bitce. Ano, slyšel. Tak dobrá, Tommy Angel. Všechny Morelovy gorily se poflakují v jeho baru. Ty víš, kde Pauli? Jasně, šéfe. Výborně. Tak můžeš jet s Tomem. Hned vedle baru mají parkoviště. Pár těch plechovek rozmačte. Ať si Morela uvědomí, že tvrdě pracující hochy v mojí čtvrti nikdo být nebude. Díky, pane Salieri. Nesklamu vás. A Tome, až se vrátíš, promluvíme si o tvojí budoucnosti. Nikdo jiný tě tu nezná. Tak dávej bacha. Jasný? Jasný. Už je šéf hotovej? Kdo je ten novej? Škář. Trochu mu pomáháme. Bude vozit šéfa? Ne, o svůj šéf tak snadno nepřijdeš. To posedávání nenávidím. Nuda jako prase. Když šéf řekne, že na výběr nejsi připravený, co naděláš? Já prostě nechápu, co má se mnou za problém. Co myslíš, že bych měl? Mě by ses asi ptát neměl, Karlo. Něco? Dobrou odpověď ti nedám. Sleduju tě. Hele, už musím jít do prdele. Jasný. Fajn, pojď tudy. Nejdřív tě vezmu k vinýmu. Namele dost sraček, ale Frank s Donem se s ním znají odevživa. Co dělá? Chodíme za ním, když nás čeká nějaká těžká práce. Vždycky nás pěkně vybaví na případný trable. A my za jeho prachy, ale už musíme jet. Cesta zpátky bude dlouhá. Když bude chtít Don pokračovat, můžeme se sejít mimo město. Někde mimo pozornost. To by bylo fajn. Buongiorno, Vincenzo! Ciao, Pauli! Jo, ta bude zpívat. Tak koho tu máš? Viní, tohle je Tommy Angelo. Děláme spolu takovou prácičku. No dobře, dobře. Potřebujete pistole nebo pušku? Ne, chceme jenom odepsat pár auťáků. Jo, tak to bych tu něco měl. Tohle je čistá klasika. Wow. A kdyby to nestačilo, mám tu ještě nějaký koktejly. Ajajaj. Ale s tím bacha, hoši. Ať si nepřipálíte chloupky. Rád tě poznávám, Tome. Dej mi vědět, kdyby ti Pauli dělal těžkosti. Trochu ho srovnám. Zase se někdy stav, jestli tě hoši nevyženou pryč. Splaším ti bouchačku. Klidně se tu porozhlídni, ale všechno tady zůstane. Ralf je v garáži. Je to úplnej magor. Ale s autama to opravdu umí. Tak nechápu, jak to ten pitomec dělá. Ale říkám ti, že s rukama v motoru je jako kouzelník. Co to kurva, Pauli, nemůžeš se sem takhle krást. Promiň, Ralfe, dělám si jenom prdel. Vidím, že pořád kulháš, takže tu teď máme dva kriply.
To ani hovno. Jasný, Alfe? Ja, jasně, Pauli. Tommy. Tommy Angelo. Těší mě. Jak jsem říkal, Ralf je trochu cáklej. Ale když mu dovalíš kradený auto, udělá z něj tvoje. Máme s Tomem nějakou prácičku a potřebujeme káru. Co tuhle, Pauli? Není to žádnej hotrot, ale po městě pojede. Bezva, tak jedem. Budeš řídit. A ne, že se tu příště budeš zase flákat. Jednou ti přeříznu brzdový lanka, kreténe. Netuším, o co se Ralf s touhle károu snaží. Chci ti ukázat, o čem ten skvělý život je. A ty teď musíš řídit něco, co si před 20 lety mohla koupit moje máma. Jak Ralfa znám, tak jí to možná čmajznout ze dvora. Auták je dobrý. Aspoň trochu změna od taxíku. Nehraj si na slušňáka. Vždyť je to plechovka. Takže? Po tom nákladňáku to byla whisky? Jo. Novej dodavatel. Vy s tím kšeftujete za dne? Normálně ne. Ale tohle byla jejich první dodávka. A policajti nepůjdou jen tak čmuchat na naše území. Morello, což je ten chlap, co mu vypálí škáry, má u zboru víc kámošů než my. Ale bude to v cajku, dokud budeme opatrný a pohlídáme si záda. Ta kanadská whisky, co nám přišla. Kdybys chtěl lahvinku, tak si řekni, pro naše lidi máme malou zásobu. No, já za stolik nepiju. Dřív jsem většinou chlastal domácí gin, ale teď už moc ne. Není to nic extra. Teď už ale není nutný z chlastu oslepnout. U nás si čuchneš ke kvalitnímu zboží. To je fajn. Díky. Nejde jenom o ten chlast, co dodáváme, Tome, ale taky kam ho dodáváme. Ty holky, co tam mají. Nejlepší stoly, nejlepší jídlo, nejlepší buchty. To je, pane, život. Teď chci hlavně zprasit den těm šmejdům, co ho zprasili mě. Jasně, jasně. A kromě toho, člověk by mohl skončit v pěkným průseru. To mluvíš o průseru, když se chystáš podpálit Morellovi parkoviště? Mám tě tu jako posilu, takže v cajku. Kdyby se něco posralo, hlavně jim neukazuj ksicht. A kdyby jo, nalož jim tolik, aby na tebe zapomněli. Teď už jsme na Morellově půdě. Hele, dneska máme zprasit jejich káry, ne tuhle kraxnu. Takže je nějaká hranice mezi jeho a Salieriho ulicema? Ne tak docela. Pořád se to trochu mění, ale obecně máme pod palcem malou Itálii a jeho lidi zase no... Jeď opatrně! Nechceme zbytečnou pozornost! Ne tak docela. Pořád se to trochu mění, ale obecně máme pod palcem malou Itálii a jeho lidi zase North Park. A ještě kousek dál. Když se odstneš na špatném chodníku, ve špatný čtvrti, hned poznáš, že bys měl táhnout někam do prdele. Ucit... Sakra, čum na silnici! Ucítíš to poznání dřív, než na tebe vůbec začnou nevraživě civět. Fajn, už tam budem. Můžete se chovat trochu slušněji, prosím? Morellovi gorily tlachaj a hulej vpředu. Káry pak mají vzadu. Jsou líní jako prase. Nějakou gorilu nechají hlídat, ale to je vždycky nějaký hňup. Zavolejte někdo policajty! Tak pojď, tudy. Musíš se tam plížit a rozmlátit ty káry. Dát jim jasný vzkaz. Jasně. Co budeš dělat ty? Koukat, jestli tě zastřelej. Takže pěkně tiše. Víš snad, co znamená tiše, ne? Ale na to má svoje lidi. Ale neboj. Jednou se dočkáš. Ha! Na co čekáš?
dobrý, tak vypadni. Na co čekáš? Ty jsi ještě tady? Kriste, pane, každý na to, tam mě někam jinam. Koukej vypadnout, nebo uvidíš! Hej! Táhni odsud! Snažíš se mě nasrat? Je to nejlepší. Morelovi gorily tlachaj a hulej vpředu. Káry pak mají vzadu. Jsou líní jako prase. Nějakou gorilu nechají hlídat, ale to je vždycky nějaký hňup. Tak pojď, tudy. Musíš se tam plížit a rozmlátit ty káry. Dát jim jasný vzkaz. Jasně. Co budeš dělat ty? Koukat, jestli tě zastřelej. Takže pěkně tiše. Víš, na co znamená tiše, ne? Ale na to má svoje lidi. Jo, přesně tak. Jednou se dočkáš. Když nebudeš vystrkovat hlavu, nemá ti kdo ustřelit. Vlez tu bránu a vyraz jim na střechu. Já toho jich opičeho se bavím. Se mu neblížíš do zad. Rozptylování jsem dobrý, prakticky nejlepší. To ne, ale šéf ve městě nasral spoustu lidí, takže je opatrný. Hlavně, když mi čas zaplatí. Jo, v tom není problém. Hej, co to kurva děláš? Co tím jako myslíš? No co říkám, co tady vzadu do hajzlu děláš? Co si začul? Chlap, co nemá tušení, idiotě jsem poslal. Dino! Poslal mě Dino. Dino? Příště to... Kriste, pane Tome! Viděli tě! Já to plížení taky nemusím. Ha! Tak teď na ty káry. Popadni pálku a rozmáchni se. Já to za tebe dělat nebudu. Kára tě fakt dost nasrala. Tohle už nikdo nezjede. Sakra! Hej, pario ty káry! Naběhněte v něj! Tome! Ty snad toužíš po smrti? Tak se... Ježiš. No tak to mě dělej, ještě se ukážou další. Mrzkni na molotov, to plápola. Odpalím to. Jo, to se ti povedlo. No, tohle Morelovi lidi museli slyšet. To slyšela celá čtvrť. Padáme. Můžeme si vzít Dinovu káru. Jak víš, že je to Dinova kára? Kdybych tě nesnášel a ty jsi měl dobrou káru, taky bych věděl. Vážení v hořících vozidlech a střelbě v Dorfmarku. Můžeme... Je to kousek od Morela. Pošlete tam správný lidi. Stará dobrá technika. Rozraz tu bránu. Musíme zmizet, než se ukážou Poldové. Nenechte je ujet! Sílej po nás! Jeďte se vy, škrýdi! Do hajzlu. Policajti. No tak, co teď? Zbavíme se jich. Jeď co nejrychlejš a secřes je. To zní dobře. Teď jsou nasraný jenom trochu. Už bych je nedráždil. Jo, tak jsme se třásli. Drž se jim z očí, dokud neztratěj zájem.
Jeď opatrně. Pořád nás ještě hledaj. Tak dobrý. Vrátíme se a zajdeme za šéfem. Já myslel, že má Salieri policajty podmázný. Jo, pár pochůzkářů. Ale Morello má v kapse náčelníka. Tak jaký to byl pocit, dobrý? Co byl jaký pocit? Sejmout toho chlapa. Ukrást Dinovi káru. Dobrý pocit? Jo, vlastně asi jo. Poprvé je to vždycky nejpůj. Jeď opatrně. Nechceme zbytečnou pozornost. Poprvé je to vždycky. Jsou zpátky. Potřebujeme policisty, kteří to vyšetří. Jo, viděli ho. Dostaňte ho, chlapi. Jeď opatrně. Pořád nás ještě hledaj. Je pryč, vraťte se hlíkování. Sakra, čum na silnici! Poprvé je to vždycky nejlepší, Tome. Nic lepšího není. Tak jak se ti takovýhle život líbí? Co je ti potom? No, jenom se ptám. Já se vždycky rád dám. Pochybuju, že byste se samem každý den pálili autáky na parkovišti. Občas je frmol, občas je klídeček. Ty jsi služil zasvěcení, o jakým já ani nesnil. Nedostal z příležitost po... Jeď opatrně, nechceme zbytečnou pozornost. Nedostal z příležitost pomlátit Dinovi lidi a otočit mu káru? Ne, nejspíš jsem ukradl dost aut, aby si mě všimli. A když je zmáčkli cajti, věděl jsem, že nesmím zpívat. Pak jsem najednou postával na dvorku za barem a krafal s Vincenzem. Uběhlo 10 let a já jsem pořád tady. Akorát mám teď oblek. A vinný je starý dědek. Co je s tím autem, co jsem vám dal? Zbavili jsme se ho. Proč? Byla to kraxna. Tohle je lepší. Lepší auto, ale s rozbitým oknem? Čerstvý vzduch ještě nikoho nezabil. Takže se tě pořád drží, jo? Jo, už je to tak. Zdravím, šéfe. Je to hotový. Nějaké problémy? Nic, co bysme nezvládli, pane Salieri. Výborně, výborně, posaďte se. Viděli jste Morella? Ne. Ale určitě bude nasranej, až mu jeho hoši řeknou, co se stalo. Teď bude celý týdny nepříčetnej. Víte, to je rozdíl mezi mnou a Morelem. Já jsem obchodník. Všechno mám tady. Rozhoduju podle toho, co je dobré pro biznis a moje chlapce. Ale Morello je horká hlava. A všechen ten vztek jenom vyžírá mozek. Když se rozčílí, je z něj hlupák. Ničeho takového se u Toma nemusíte obávat. Celý to zmáknul jako nic, šéfe. To rád slyším. Mám tady rostoucí biznis. Hodil by se nám někdo na pomoc kolem baru. Občas pochůzky a zajišťování včasných splátek. Troufneš si? To by pro mě byla čest, pane. Výborně. Výborně. Pauli a Sam se už za tebe zaručil. Ale pochop, řídíme se tu určitými pravidly, takže dobře poslouchej. Za prvé, žádné klení v mém baru. Máme miliony slov. A jestli se někdo potřebuje uchylovat ke kurvasem a kurvasem... Neobchodujeme s narkotiky. Nechci vidět žádné sfetované trosky. Ať si svoje lidi tráví Morello, když chce. A nakonec, nezaplétej se s policií. Uplacených máme jenom pár. A jestli zajdeš příliš daleko, ostatní po tobě půjdou. Rozumíme si? Ano, pane Salieri. Pak je tu ještě poslední věc, Tome. Pauliho ani sama si nedržím, protože jsou silní. Jistě bych našel spoustu trsnějších chlapů. Tady Franka si nevydržuju pro to, jak je chytrý. I když z čísly dokáže doslova kouzlit. Všichni
téhle místnosti. Nepostrádají jedinou vlastnost, na které mi záleží. Jedinou, na které by mělo záležet nám všem. Víš, jaká to je, Tome? Jsou věrní. Přesně tak. Když vůči mě budeš čestný, budeš žít na vysoké noze. Ale jestli mou důvěru zklameš, tak... Done Salieri, toho se z mojí strany nemusíte bát. Inu dobrá. Vítej do rodiny. Výborně. Nějak mi vyhádlo. Luigi, najíme se. Vítej. Náš barman Luigi není zrovna extra kuchař. Ale jeho dcera Sara, Maron. První dny v Salieriho baru se dostáhly. Nosil jsem bedny, roznášel vzkazy. Chlapi machrovali a vyprávěli historky ze staré země. Většinu času jsme pročekali. Říkal jsem si, že mě snad život v Salieriho bandě nesemele. Věděl jsem půl hodin. Ty jsi to my? Jo. Čeká ti šel. Díky. Tak tady je. Omlouvám se za zpoždění. Sedni se. Dnes vás čeká výběr, hoši. Takže ty budeš řídit Tome Pauli a sam obstarají zbytek. Bude to rutina. Čeká nás jenom pár zastávek. Byl z motelu se minule s platbou opustil. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Žádný problém, šéfe. Pokud to nebude nutné, nikomu neubližujte. Naši klienti musí pochopit, že jim poskytujeme cennou službu. Musí ve vás vidět strážného anděla. Musí věřit, že je ochráníte. Plávání hrát přenechte Morelu. To není náš styl. Ale účty se platí. A to bez výjimky. O to se postaráme. Zajdi k Ralfovi pro auto. Jasně, šéfe. Vinny říkal, že pro tebe taky něco má, Tome. Tak za ním zajdi. Nejspíš ti chce jenom povykládat, jak před 20 lety sejmul nějakýho chlápka. Tak pojď, šťastě no. Jo, na tebe čekám. Hele, vzpomněl jsem si na tebe. Nosil jsi někdy bouchačku? Párkrát jsem střílel na pouti. Jasně, tak to se nepočítá. Namiř tamhle na ten terč. Dobrý postoj, vyprásk. Mozek po celý zdi. Fajn, teď zkus nabíjení. Otevři komoru a jdi na to. Ne na mě ty... A ještě něco. Nesmí bejt vidět. Zastrčí za pásek. Tak můžeme. Až se začne střílet, za něco se schovej a neposer se z toho. Díky, Vincenzo. Vážím si toho. Hele, Vincenzo jsem pro Franka a šéfa. Pro tebe Vinny. Dneska si dejte bacha, hoši. Mluvil jsem s Biffem. Thank you.
prelo je prej z těch aut pořád pěkně vytočený. Ale co je pro něj ztráta několika autáků? Vždyť jenom na téhle straně... Víš, jak se do takového kousku dostat, Tome? Nejdřív loket, pak rovnic. Pohoda. A pak celý odpoledne měnit okno. Sleduj. A... Uč se. Ty jsi normální kouzelník, Ralfe. No tak, Tome, ukaž, co s tím umíš. Prosím, Tome, no tak. Šéf říkal, ať ti to ukážu. Vypač ten zámek. Fajn, už se chytil. A máš to. Tak se mějte. Jako první je Al. Ten má pekárnu na Longman Street. Víš, kde to je? Jo, vím. Al se zase spozdil? Zjev. To je blbý. Za tohle tě bude Ralph milovat. Sakra! Máme tu fízly! Se cesty fízly! Dělej! Myslím, že jsme se třásli. Tak fajn. Tady to je. Dneska jenom sleduj, Tome. Když to jde hladce, je to brnkačka. Když se chtěj být, musíš občas myslet za pochodu. Jasný. Jen se mě drž. Samé, Pauli, jak se máte? Dobře. Co malá Julia? Ha, ta už tak malá není. Začíná být proti nás stejně jako její babička. Já slyším, ale... Fakt, že jo. Máte tu nějaký problémy? Potíže s nějakýma grázlama? Ne. Ne, nic takovýho. Výborně. Takže prachy máš? Jo, mám je nachystaný vzadu. Skočím. To mi pro ně dojde. Ty zůstaň, kde jsi. Tenhle měsíc je to slabý, Samé. Bál jsem se, že nebudeme mít dost. Ale já přece vím, že bys nám nic netajil. Ale je fajn, že máš starost. Víš co? Kde jsou ty prachy? Fabi, Vitus, Vojči jsou pjatej sanguj. Na stole, jedna obálka. Vyjadi qui. Lašate jim páš. Mám je. Tak zase za měsíc, ale. A dej vědět, kdybys něco potřeboval, cokoliv. Jasně, Samé. Jasně. A pozdravuj od nás mámu, jo? Tak fajn, další na řadě je Eugene, čínský obchod na Tallow Street. On ještě žije? Drží se, ale prej to přebírá jeho synovec. Zapík, co prováme pokusky obvykle nelikvidujeme každý obchod na silnici. To je takový naše pravidlo. Ale zní to jako Eugene, takže mu tak říkáme. Paulí mu tenkrát narval hlavu do pokladny.
To bylo v 27. Jo, byla to sranda. Od té doby žádný problémy. Když se koukneš, pořád tam tu krev uvidíš. Nejde to smejt. Pár takových lidí si držíme, aby bylo gangům v čínský čtvrti jasný, že je to pořád. Myslím, že po nás jdou fízlové! Pár takových lidí si držíme, aby bylo gangům v čínský čtvrti jasný, že je to pořád naše město. Ale toho Eugeneova synovce neznáme. Možná mu to bude nutný vysvětlit. Tady byl. Tenhle si obstarám, Same. Jseš si jistý? Jsem si jistý. To si ten obchod vyřídí sám? Já, když se v Paulím nahromadí pára, musí ji někde vypustit. Pak je lepší nechat ho bejt. Prostě to tak má nastavený. Občas mu to můžeš slyšet v hlase. Čas od času ho necháš bejt velkým samotářem. Pak je spokojený. Víš, že si u New Bordeaux držel loď? Netušila jsem, co s ní, když mi ji odkázal. Bylo to v 30. Teď si ten Eugeneův synovec asi moc neužije. Když se Paulí rozjede, nejde ho zastavit. Kdysi jsme takhle chtěli zmáčknout jednoho krejčího v Holbrooku a ten nakonec skončil na vozejku. Prosím. Už jde. Je to rychlík. Jeď, než se to ukážou cajti, Tome. Další na seznamu je Bill z motelu. Eugene synovec nám zaplatí příští týden a přidá k tomu malej bonus. Jak je na to? Bude v cajku. A co pokladna? Jo, tak na tý je kapka krve. Kapka? Nic, co by nedokázal setřít, až se zase postaví na nohy. Vyrazíš s náma zase někdy, Tome? Mohl by si poslechnout další historky o čínských synovcích, co musí drhnout krev z pokladny. Ale jo, nebylo to nic těžkýho. Nic těžkýho. Co myslíš tím, nic těžkýho? Nevím. Přijde mi, že vám to jde samo, tak... Kde se flákáš? Nevím. Přijde mi, že vám to jde samo, tak třeba mě to půjde taky. Takže by to zvládnul každej? Já s Paulím tohle děláme už kolik let. A ty sem napochoduješ a všechno víš, všechno znáš? To přece netvrdím, Same, já... Děláš to jen jedinej den. Nemáš páru, co musíme dělat, nemáš páru, jak to musíme udělat. Same, asi bys měl... Ne, Paulí, tenhle smrad si myslí, jaký je mistr? Takovýhle machírky posílám na Krchov. Myslím, že by ses měl omluvit, Tome. Tak omluvit, jo? Já bych se i omluvil, kdybych neviděl, jak se mnou chcete vyjebat. Dostal si ho, Same! Dostal si ho! Až odsud cítím, jak jsi nasral do kalhot. Ne, nedostal. Když nastoupil malý Tony, měl jsem ho už na kolenou, než mu došlo, že si z něj dělám prdel. Jo, ale ty jsi svedl o poznání líp. Do hajzlu, jak já to tady venku nesnáším. Ty to nesnášíš skoro všude. No jo, ale tady hrozný. Jak to, že vybíráme i takhle daleko z města? Mimo město je to nejbezpečnější pro obchody, pro karban, prostě pro většinu našich kšeftů. Dneska můžeme čekat velký prachy. Chlap je zadlužený. Jestli to nebude balík, šéf bude nasraný. Jo, tohle místo generuje pěkný zisky. Největší balík často vyděláš na místech, o který bys dvakrát pohledem nezavadil. Nedávno si v tom motelu přišli na životní kšeft. Čau, Ralfe, povídám, Tom je dobrý řidič. Teď už ty káry nebudeš dávat hodiny dohromady jako po mně a Samovi.
Leda hovno, co? Nedávno si v tom motelu přišli na životní kšeft. Pro kubánský rum je to poslední zastávka před Lost Heaven. To se vozí tak daleko? Jasně. A díky tomu ho my můžeme prodávat tak draho. V Billovém motelu teď probíhají všechny předávky. Salieri ho má teď pod ochranou, ale pouští tam i ostatní rodiny. I Morella, aby byl klid? Za tohle tě bude Ralf milovat. Aby byl klid? Jasně. Navíc je to tak daleko, že je to každému uprdele. Dokud to všem ponese prachy, nikdo se do toho srát nebude. Stejská se taky někomu po výhledu na chodníky a ulice? Že bys neměl slabost pro přírodu, Pauli. Ten nemá slabost pro nic. Pro přírodu, pro... Tak fajn, tady to je. Konečně. Počkej na nás tady, Tome. Hned jsme zpátky. Dobře. Tome! Kurva, koupil jsem to! Vy jste, pane Pauli! Vyříct Salierimu, že odteď je to tady naše. Kapíš? A neskoušej se vrátit, jinak dopadneš hůř než tví kámoši. Běž pro sama, chtějí z něj vymlátit informace. Musím tě dostat k doktorovi. To počká! Dostaň sama ven! Dobře. Vydrž. Je pryč. Možná je tamhle. Tak se předveď. Kam se poděl? Ten chlap tady někde musí být. Je blízko. Říká, že nechce válku. Aspoň prozatím. Je tím! A máš to spočítaný. Thank you.
Same? Že ti ale zřídili, kamaráde. Tak pojď. Bože můj! Dáme tě zase dokupy. Máš tu hej kořínek. Jo, to je zlo. Sebral ty prachy, Tome. Já toho šmejda chytím. Kde je Sam? Uvnitř, je dobrej. Tak mazej pro ty prachy! Tehdy mi došla skutečná cena. Co to obnášelo dostat se dovnitř? Měl jsem se sebrat a vypadnout. Ale už jsem nechtěl být nula jako kdysi. Chcete mi navykládat, že se z obyčejného taxikáře mafiánskej vymahač stane jen tak náhodou, jo? Tehdy mi to tak nepřipadlo. To, že jsem parkoval zrovna na té ulici a dával si čouda, zrovna když zpoza rohu vyběhli Pauli ze Samem, to byla náhoda? Jakoby někdo nad náma držel. No, když vám to v noci pomůže usnout, klidně nad tím takhle uvažujte. Byla tohle klika. Ve městě, který se vás snaží odrbat, od chvíle, co v přístavu vystoupíte z lodi, se jeden den dřete od rána do večera a hned ten další si pichujete kapsy Salieriho špinavejma prachama a nám ostatním to dáváte sežerat. Jo, ale tak to nebylo. Tenkrát to nebyl Salieri, kdo město ovládal. Za každý doláč, co Salieri vydělal, jich měl Don Morello 10. Uplácel policajty, politiky, soudce. Koho neuplatil, toho vystrašil tak, že se koukal jinam. Máte pravdu, že z něj celé město bylo podělané. Říká vám něco jméno Joey Crackers? Jasně, píše se o něm v Morellově spise. Boxer, ne? Jo, přesně tak. Co já vím, tak tenhle Joey jel jednoho rána do tělocvičny. Nejspíš snil o tom, jak vyhraje šampionský pás. Zatraceně! Hovado! To za tím volantem chrápeš? Koukni na to! Ech, Ježišmarja, Donne Morello, netušil jsem, že jste to vy. Znáš někoho dalšího, kdo v téhle čtvrti jezdí v takhle vzácném dovozu? Ne. A omlouvám se, jel jsem vážně pomalu. Chceš říct, že jsem to zavinil? Ne, to ne, pane. Jen jsem ještě nikdy žádnou nehodu neměl. Oprava. Mně vyjde na spoustu peněz. To potřebovat nebudete, pane. Kola jsou v pořádku.
Jen je pomačkaná maska. Mám bratrance, co by... Oh! Někdo vás krmí pohádkama. Podle informátora si Morello přišel na slušný balík pokaždý, když si Cracker stoupnul do ringu. To je pravda. Ale i tak Morello rozmlátil tomu chudákovi hlavu na sračky. Přímo na ulici. To nedává smysl. Třeba už Don věděl, že to s Joeyou kariérou jde z kopce. Možná potřeboval někoho vyděsit, aby platil, kdo ví. Don Salieri vždycky tvrdil, že když je Morello nasranej, není schopný normálně uvažovat. Nějaký další konflikty s Morellovýma lidma? Zpočátku nic moc. Prvních pár let byl docela klid. Nějaký potyčky s lidma, co nám lezli do zelí, ale jinak to byla jenom obvyklá rutina. Distribuce chlastu, poskytování ochrany a vybírání příspěvků, druhořadý kšefty. Ale nebudu vám lhát. Většinou jsme si k tomu i docela užili. Tome, díky, že jsi dorazil tak rychle. Jo, to je jasný, šéfe. Co potřebujete? Víš, že se to pojede závod. No jasně, Pauli a Sam si vsadili na místní. Mikey Dan. Přesně tak. Je to hodný kluk, ale tak trochu renař a s penězi to moc neumí. Před několika lety mě Mikey požádal o malou půjčku. Potřeboval nové pneumatiky, aby mohl dál závodit v Lomu. Já mám rychlá auta rád a docela mě to bavilo. Ale ukázalo se... že Mikey byl skvělou investicí, ten kluk neprohraje, i kdyby to na trati odchodil. Nakonec těch plechovek přesedal do závodňáku a já se na něj tu a tam začal sázet. Za chvíli jsem měl svoje peníze zpět a ještě něco navíc. Jo, sám říkal, že je těžko poražit. To byl. Ve městě už žádnou konkurenci nemá. Ale Ralph tvrdí, že se do závodu přihlásil nějaký Evropan s autákem, co našemu chlapci zmizí v nedohlednu. A co je v sázce? Hodně peněz, ale nejenom našich. Spousta lidí z okolí za mnou chodí pro finanční radu. Všichni se na toho kluka vsadili. Jestli prohraje, bude to pro všechny další černý čtvrtek. Teda s výjimkou Morella. Myslíte, že pro ně dělá? O, tím jsem si jistý. A chcete mu něco provést? Nejde ho najít. Morello ho zašívá někde v bezpečí. Krom toho, kdyby teď zmizel, tak by to našim sázkám nepomohlo. Všichni by nadávali, že je závod cinknutý. Co jeho auták? To je přesně ono, Tome. Ralph se zná s hlídačem trati. V noci tam zajedeš, káru Evropana si vypůjčíš a zavezeš ji k mechanikům, kteří ji poupraví a vrátíš ji. To by neměl být problém, šéf. Sáro, dones mi prosím pití, až budeš mít chvilku. Jasně. Dá ti tatík na závod volno? Děláte si legaci? Přijde mi, že balíme celý bar a bereme ho na ochozy. Mě zabít. Allora sono cinque, sei in... Buonasera, Tommy! Allora sono cinque, sei insieme a Cio che è Charlie. Čau, Tome, čeká tě velký den, co? Už jsi ten závod někdy viděl? To přece viděl každej. Salieri si od Morella nenechá přikazit vítěznou šňůru, ne? To ne, pane, musím mu dát jasnou zprávu. Takže, v noci si ten auták na okruhu vypůjčíme. Kámoš Bobby tam hlídá a za pár drobných ti ukáže, kde stojí a pak se bude dívat jinam, až budeš startovat. Bobby se mi líbí už teď. Jasný. Pak je tu ještě Lucas Bertone. Tu káru mu zavezeš pod Giuliano Bridge. On ji, víš, trochu poladí, ať je ten závod zítra zajímavější. Pak tu káru odvezu zpátky, aby se Bobby mohl přestat dívat jinam. Ale musíš rychle. Bobby mu končí šichta v půl druhý a ten další...
je debil. Oh, ahoj. Kdyby svoje auta potřeboval uložit někde, kde je nemá kdo vzít, klidně je hoď do garáže. Karlo ji konečně vyklidil. Díky, to je dobrý vědět. Jsi Bobby? Jo, do garáže můžem v mým autě. Je to kus cesty. Kdo je Ralfův kámoš, je i můj kámoš. Jestli máš prachy, prosím. Ráno sem všichni naběhnou. Celý město. Pronesou dovnitř kořalku a pak se začnou rvát. Strašný. Ale no tak. Znáš lepší místo, kde si tenhle víkend nabrknout nějakou paničku? Ani mi nemluv. Já tu zažil věcí. Tak jsme tady. Karozela C Series 1929. Nejlepší ve svý třídě. Škoda, že ji musíš zprasit. Jestli tohle uvidějí policajti, tak se budou vyptávat. To rozhodně, když tě chytěj. Zkus si dovízt v jednom kuse, jo?
Takže od Bertoneho musím být zpátky v půl druhý, než nastoupí ten druhý? Jo, je to debil. Slyšel jsem. Tommy Angel. Lucas Burton. No, není to prostě nádher? Nemáme moc času. Jo, já se s tím poradím. Vydrž. Ahoj, krásko. Tak fajn, hotovo. Díky, Lukasi. Teď musím zpátky, než to někdo zmerčí. Tak hlavně s citem. Bude trochu divoká. Hele, řekni panu Salierimu, že se mnou může kdykoliv počít. Dělám pro spoustu lidí, ale s váma vždycky vím, na čem jsem. Šlohnutý i únikový. Káry za slušnou cenu. Teď ještě, aby ten Salieriho chlap zítra vyhrál. Pro dobro nás všech. Jasně. Tak jeď opatrně. Dostaneme ho příště.
Tak jsi zpátky. Díky bohu. Hotovo. Je z ní slušná rachotina. Fajn, tak padáme pryč. Zítra máme velký den. Sám vylezl z hajzlu a já se modlil, aby u sebe měl kvert. Nebyl jsem si jistý, jestli nám barman dá, co dluží. A jeho dva synové se stahovali ke mně. Slyšel jsem, jak praskají klouby. Oba měli přes 2 metry a ramena jako hovado. A čím byl ozbrojený? Svým pérem. Přesně tak! Tenhle magor vylez z hajzlu a začal normálně chcát všude kolem. Tak? A to jako nemulal fízli? Ne. Občas se jim prostě stačí předvíst jako blázen. Tome, můžeš na okamžik? Jasně, Franku. Máme tu malý problém. Je šéf v pořádku? No ano, nic takového, ale Mikey Dan, náš závodník. Včera večer ho pěkně zřídili Morelovi chlapi. Zlomili mu ruku i čelist, musel do nemocnice. Bože můj. Jo, chudák Mikey. Každopádně ty teď musíš jet místo něj. Co? Cože? Franku, já... Tome. Závod odstartuje za 30 minut. Teď není čas na žádné diskuse. Don chce vyhrát a co je důležitější, chce porazit Morela. A ty jsi nejlepší řidič, kterého máme. Jinak bych s tebou teď nemluvil. Jo. Dobře, Franku. Výborně. Ralf už má auták nachystaný. Tak si pospěš na okruh. Až z Evropy k nám dorazila velká hvězda. Martin Lichtenberg si odskočil z mezinárodního mistrovství, aby se dnes mohl utkat s námi. A máme tu zprávy přímo z Roštu.
favorit z Lost Heaven je ze hry venku. Nahradí ho Tommy Angelo. Doufám, že mu spolu se mnou popřejete hodně štěstí. Závodníci se řadí na startu. Všichni jsou nachystaní. A je odstartováno. Lichtenberg má potíže. S jeho vozem není něco v pořádku. Lichtenberg je mimo. Favorit je mimo. Kdo podpoří hlavnou první zákruhu? Všichni se derou před. Máme tu první kolize. Rada závodníků se nedá jen tak. A dneska to skutečně nebude jen o drobných poděrkách hlas. Thank you.
Angelo je stále ve vedení. Dokáže ho udržet? Tady je náš vítěz. Ahoj, Tome. Chtěl jsem ti poděkovat, že se z toho zhostil. Vsadil jsem na ten závod půlroční nájem. Nebejt tebe, byl by ze mě bezdomovec. Jenom jsem plnil do novo přání, Lukasi. No, každopádně se ti odvděčím. Stav se za mnou někdy v servisu. Možná splaším něco, co by ti mohlo vyníst pár babek. Jasně, díky. Já věděl, že nás nesklameš. Dnes se nám vydělal spoustu peněz. A Morello teď bude na ulici týdny sbírat drobáky. Co ten Evropan? Ten už má teď nejspíš betonové obutí. Tady. Vydělal ses do posledního dolaru. Vyraz si někam se svou holkou. Díky, šéfe. Tak pijte, hoši. Máš holku, ne? Nechci, abys to vyhodil za chlasta kurvy. Co? Ne, ale... Možná koupím něco hezkýho mámě. Hodnej klub. A teď se běž napít. Gratuluju, hrdino. Měl jsem štěstí, to je celý. No, já si vsadila na toho druhýho, takže pití platíš ty. Tak, teď se můžeš nechat fotit. Díky. A hele, až skončíš se slavením, zkus někde najít Paulího. Je tak spytej, že by ho mohlo přejet i zaparkovaný auto. Jo, jasně. Odvedu ho domů. Pauli a vaši kámoši mi vypili už půlku baru. Už si ho našel? Tak na viděnou zase za rok, přátelé. Areál bude otevřen do 6. Po vyzvání prosím opusťte prostory. Tobě to šlo tak snadno, Tome. Když tu před 20 lety začínali, většina z závodníků ani nedojela do cíle. Všechno je to v motoru, Ralfe, a jen určuju, kudy jet. Hele, neviděl jsi Paulího? Viděl. Říkal, že má hlad nebo co. Jasně. Tak si to užij. To víš, že jo, Tome. Díky. Tahle výhra znamená pro mou dceru další rok na škole, Tome. Pro rodinu Koletů cokoliv. Jo, tak si to užij. Ale postarej se o Paulího, než nadělá ostudu sobě i rodině. Nerad bych, aby tenhle ten šéfovi zhořkl. Nic se neboj, Franku. Najdu ho.
nepříjemně požádala, abych vám připomněl, že prodej a konzumace alkoholu je přísně zakázána. Porušení zákazu bude trestáno zatčením. Děkuji. Skvělej závod, šampion. Naposled, co jsi takhle řezal zatáčky? Jsi měl bouchačku u hlavy. Jako kdyby to dneska bylo jiný. Rád bych znovu požádal, aby se návštěvníci drželi konzumace nepovolených látek. Ať to prosím nedopadne jako loni. Díky bohu, že jsi tady. Jestli v tom ten tvůj kámoš bude pokračovat, ten druhej na něj pošle cajky. Jo, Paulího mejdana si pomalu skončil. Kráva dělá bu a slepice dělá kvák. Jak dělá pták? To netuším, ale tamhle ten hlídač tě posílá domů. Tak to je debil. Měl bys projevit trochu úcty. To je pravda, ale já tě pošlu domů taky, než začneš objímat asfalt. No jo, no. Tak fajn. Tak pojď, šampion. To se ti vážně povedlo, Tome, celý to závodění. Měl jsem pravdu, když jsem tě našel. Víš, co jsem říkal? Co jsi říkal, Pauli? Říkal jsem, tenhle chlap umí řídit do Nesaliery. Tohle je chlap, co umí řídit. A teď jsme tady. Jsme tady a tak to prostě je. Ty mě zahanbuješ, Tome. Podívej se na sebe. Dítě sebe závodník. Všichni máme svoje... Vedeš si dobře, co jsi přišel do rodiny. Ale víš, proč to máš tak jednoduchý? Protože tě já se samým chráníme. Takhle je to? Nemáš tušení, jaký to je. Když si tě dom zavolá, začnou se ti honit hlavou věci. Co já proved za svinstva, Tome? Všichni jsme v tom společně. Když mi Don o něco řekne, udělám to. Stejně jako ty. Ty jsi jako já. Nedokážeš jen tak vypnout, vypustit to jako sám. Odejdu domů za... Za kým on to vlastně kurva chodí? Pauli, jsi na sračky. Radši už drž zobák pro svoje vlastní dobro. Jo, máš pravdu. Máš pravdu. Tome, chci nějakou buchtu. No, tak s tím ti dneska nepomůžu. Vezmi mě za holkama. Vezmi mě do Blue Tropics. Já ti nevím. Měl bych tě vzít domů. Na most. Vezmi to přes most na ostrov. Vezmi mě za holkama. Vezmi mě za těma fešandama. Já ti ani nevím. Domů by to bylo rozumnější. Jo, teď se mi to líbí. Měl bys ty paničky vidět to. To radši nechám na tobě, Pauli. Budeš mi muset říct, kam to sakra vlastně jedu. Ty to tam neznáš? To nevím. Je tam modrá cedule. To budu potřebovat víc. Je tam modrá cedule s nápisem Blue Tropics. A je to u doku. Mám tady hlášení o krásce v dělnické čtvrti. Řidič je stále na útěku. Máme ho. Policisté hlásí, že už se blíží. O čem jsem to mluvil? To mi došlo. A
Tak se koukni třeba na mapu. Jo, teď už je to někde tady v nějaký uličce, taková temná úzká ulice. Holky postávají na rohu. A je tam modrá cedule? Jo, jako modrá cedule na konci ulice. Stojí na ní Blue Tropics. Vypadá jako coura. Připadám si jako úchyl a to tě tam jenom vezu. Tady to je volno. Vidíš? Modrá cedule. Holky, to jsem já. Sladký sny, tvrdáku. Poslední objednávka. Dáš si něco? Půjdu domů. Tommy, ještě než půjdeš, můžu tě o něco poprosit? Co potřebuješ, Luigi? Doprovodíš moji dceru. Sáru? Co jsem slyšel, ta žádný doprovod nepotřebuje. Je to ostrá holka. Ale kousek od bytu na ní nějaká banda grázlů měla keci. A pořád do ní hučeli. Sára jim klidně něco řekne, jenže to se jim taky nemusí líbit. A může se to zvrtnout. Kdyby se šel s ní, tak by jim došlo, že je to skutečně Donova kmotřinka. Žádný problém, Luigi. Bude mi ctí. Bene. Saro, zavíráme. O co tady jde? Tady Tom tě doprovodí domů. Jako fakt? Hele, dělám svou práci. Aby nikdo neotravoval. Fajn, když ti to udělá radost, tati. Tak zítra. Vezmu si kabát. Počkám venku. Jsi v pořádku? Žádný doprovod nepotřebuji. No ale stejně jsme se chtěli večer sejít. Kam to jdeš? Počkám tady, než se vrátíš. No jo. A přestaň řešit, co si o tom bude myslet. O tom nejde, Tome. Někdy se ke mně chová jako k dítěti. Jo, chápu. Má o tebe starost. Zažil různý věci. To jsme zažili všichni. Měli bychom si promluvit o tom kradení jídla. Hele, já to vařím, takže i rozhoduju, kam sní. Za to ti Pauline poděkuje. V tom případě si zítra může konečně nachystat snídaní sám. Můžeš zaklepat. Mám jenom dvě ruce.
je pro mě? Jo, jen toho není tolik, co posledně. To stačí, pro Nonu si hotový anděl. Don nemá rád, když se jídlem plýtvá. A tohle? To musí být Tommy. Sára nám o tobě všechno řekla. Neříkej. Jsi slavný závodník, Tommy. Mluví o tobě všichni. Jo, to má pravdu. Mluví. Už si tam ale nepouštěj zimu, Julie. Uvidíme se v kostel. Tak dobře, pěkný večer. Dobrou. Buonanotte, Tommy. Mámo, tvůj andílek Sára přinesl další jídlo. Je to od tebe hezky. No, jo. Tady v sousedství hladoví spousta lidí. To jo. No, ale aspoň je pěkný večer na procházku. Nenech se kvůli mě zabít, Tome. Zkusím se tomu vyhnout. To je celý? Trávíš tolik času s takovým Don Juanem, jako je Sam Trapani, a zmůžeš se na pěkný večer na procházku? Vždyť je, ne? Jo, to asi je. Květiny pro dámu, signore? Ne, to je dobrý. To ani nedostanu kytku? Až se mnou budeš na skutečný rande, nejenom jako doprovod pro Luigiho, tak potom dostaneš kytku. My to Luigi? Může být, pokud mi tatík někoho z vás nezakáže. To ses nějak zasnil? Až přestaneš s těma kravinama, tak budu tady, Tome. Čau, kotě! Snad nám nechceš dát košem? Táhni! Jen se nerozčiluj, krasavice. Ten tvůj se klidně může koukat, co ty na to? Chcete mít nějaký problémy? Problémy začaly, když si nám chtěl sebrat holku, šéfíku. Jestli si nedáte pozor, skončíte ve futrálu, blbečce. Zatím ještě můžete zmizet. Nic takovýho. Dobře víme, pro koho děláš. Salieri kdysi možná bejval někdo, ale teď už je dávno odepsaný. Je otázkou času, kdy ho Morello pošle na věčnost. Na tohle Salieriho. Ani nikoho jinýho. Nepotřebuji. Slyšíte ho? Tak ukaž, co v tobě je, sráči. Kam se neseš, kotě? Tedy má pravdu. Ty jsi pěkná kočka, co? Takovýhle pětě je na takovýho masňáka škoda. Nožky se ti určitě křižují v pětním místě, co? Jen se mě dotkni a budeš mrtvej! Takovým flákačem jenom ztrácíš čas. Potřebuji... Ne, to se mi nechce. Tommy! Je řada na mě. Doufám, že jsi lepší než kámoši. Oh!
jsem se ukázal, ty šmejde. Slušná pravačka, to se musí nechat. Krvácíš. Pojď ke mně. Podívám se ti na to. Tak co tam stojíš? Půjdeš dál nebo co? Říkal jsem si, kdy mě pozveš. Na to zapomeň, v boji, jen tě dám dokupy, to je celý. Sedni si na gauč a vytáhni si rukáv. Skočím pro šití. Není to tak hrozný. Chceš něco na bolest? Ne, v pohodě. Nemusíš předstírat. Co? Vidím, že to kurva bolí, Tome. Jestli ne, nech si to secvaknout od Paulího. Co tam máš? Pozornost od Dona. Dej si další. Tak jo. Teď musíš zatnout zuby. Jo, to zvládnu. Výborně. Protože nepotřebuju, aby si ta babka odvedle zase stěžovala správci na krava. Hlavně, ať to moc netrvá, jo? Až to bude, tak to bude. Čím odbitější steh, tím hnusnější jizva. Fakt, jo? Už jsi sešívala hodně chlapů? Jenom tátu. Máma po Luigim občas vystartovala. Talířům se naučil docela uskakovat. Takže jednou do ní narvala pletací jehlici. Skrz ruku. Proč to? Protože... to byla... žárlivá ožralka. Tak. Umím to i líp, ale... držet to bude. Když už nic jinýho, ta jizva mi tě bude připomínat. A zůstaneš tady. Nenechám tě takhle nachcanýho bloumat po okolí. Obzvlášť, když tě tam ti grázlové teď hledají. Oh. Jo, tak fajn. Máš nějakou deku nebo něco? Ne. A topení neběží. To bude stačit. Tak to by nešlo. Sara je v pořádku, šéfe. Postaral jsem se. Když tady začala pracovat, ještě ani neviděla přes bar. Nikdy jsem dceru neměl, Tome. Pro Luigiho holčičku bych udělal vše. To já taky. My všichni. Přesně tak, šéfe. Pro Luigiho a Saru cokoliv. Co si to, kurva, ty parchanti o sobě do prdele myslej? Vlastnoručným rozstřílím prdel na sračky. Máme lidem zajišťovat ochranu. Ale kdo nám bude za ní platit, když neochráníme ani vlastní lidi, co se vrací domů z práce? Tak co s tím uděláme? Chci, abyste jim dali ponaučení. Zlomte jim každou kost v těle. Pošlete je na kryplkáru. Rozmlete jim ksechty tak, že se na ně vlastní matka bude bát podívat. Víme, kde se zažívají? Přítel u policie říká začít čínské čtvrti. V tom případě zkusíme velkýho bifa. Tome! Zajdi za vinným pro nějakou výbavičku a sejdeme se u bifa. Jo, tak fajn. Nechte ty grázle ležet na ulici. Chci, aby všichni věděli, že v naší čtvrti žádné vzteklé čokly nestrpím. Jak si přejete, šéfe? Ty smrdi,